Zadem. Teď vám namaluji 20 vodní základní 20. Tady tomu místě já, když si to pořád mluvit. Tak, jeden typ spočívá v tom, že vodní dýmka má 2 ventily. 2 nebo víc. Druhý typ spočívá v tom, že místo druhého ventilu je nainstalované takzvané turbo, které redukuje pouštění vzduchu do téhle banky, kde vzniká odtlak. Tady probíhá hoření v keramické části zvané hagar. Může to být i kovové, nebo třeba, já nevím, něco to nehoří. Rovněž dává tabák. Přibližně, no prostě, aby to nebylo spané, aby to šlo tak, ne po okraji, tak přibližně 4 cm od okraje. Na to se potom přidává alobal, aby ten tabák neschořel tak rychle. Do toho se udělá přibližně tak 15 dírek. A na to se potom rafinovaný nízký uhlí, zapálený veštíčkami. Na začátku se musí doprostřed a je potřeba na něj zatlačit, aby se tabák rychle rozhořel a byl tady v tom zásobníku vůbec nějaký kouř. Máte taky takzvané 2 typy tabáků. Jeden je okucovací, jeden nosný. Nosného dáváme víc a dáváme ho do spodní části. Ten vytváří takovou zadní chuť na kouřem. A ten okucovací se dává třeba takhle nahoru, jo, ale nedává se nikdy po celém tom krmičku. Jenom aby tak okucoval, například máta, nebo chlé, kořice, nebo podobné chutě. Šlauchy je potřeba před každým kouřením profouknout, nikdy ovšem nevymývat vodou. Protože tam vzniká a potom se tady. Jaké máme si těch šlauchů? Jeden je z železné trubky, druhý je z doudí. Je z papírného splastu. Ty jsou z doudí kůže a splastů, ty jsou vymývatelné. Taky se naskytla teorie o vymývání citronovou vodou. Že to prý netvoří rec, ale já jsem to zkoušel, je to docela na nic. Pokud máme moc tenký alobal, je potřeba dát více vrstev. Všechno. Někdy 2, 3, občas i 4. Ale nejlepší je takzvaný alobal na grilování, protože je puští. Tradice. Vodní dýmka vznikla v Egyptě, kde když šejkové plali přes Duny na rozhozy, tak si vytvořili, nechtěli použít doutníky, protože vydrželi malou dobu na tu dlouhou cestu. A tak si vytvořili z kokosových ořechů a dřevěných trubek, kde si dávno takovéhle podobné vodní dýmky. Do dnešní doby se vyvinuli vodní dýmky ve složení váza, sklo, šlauch. To je ty 3 typy. Hagar to bývá keramika nebo někdy sklo, popelník a trubka bývá neradu většina. Šipy máme ještě? Jo, tady. Tak nějak to uzavře. Jo. Ještě teda můžu o tom něco říct, jestli vás máte někdo nějaké otázky, třeba ohledně škodlivosti jsem tamhle slyšel.
takhle velká vrstva tabáku, přibližně takhle tlustá, obsahuje stejný počet nikotinu jako pouhá jedna cigareta. Neobsahuje žádný děhet a tím pádem neškodí svítí černé. Jo, důležité je nabít také těsnění. Pod hangarem větší těsnění, u šlaufů menší těsnění a tady bylo největší těsnění, takovýhle přibližně. Když to netěsní, tak tam potom vzniká vzduch a kouř je nekvalitní, nemá správnou chuť a no. Občas se na hadar, aby správně hořel, třeba když je vodní dýmka aplikována na větrném prostředí, tak se na něj občas nadává takzvaný tarmuš. Taková železná věc, která má tady otvory. Je to proto, aby, která je nahoře ovšem děravá. A tady taky, aby to na to šlo nazad. No, jo, ale zapomněl bych, málem teda, ten hagar má taky díry. Přibližně tak, občas bývají 4, 5, někdy i víc, když se to nepovede, takhle třeba, to ty Egypťané dělají na koleně, aby mohl ten kůř pronikat dolů do vázy, kde se tím potlakem dostává do šlouka a do naší Už je tu nic nemá. Takže když to rozdělí odborník, která